Zdravím ti tady Lekvar a teď dneska, jak už jste viděli video z Rocket Racing tady, tak dneska to je z LEGO Fortnite. Takže půjdeme tady, vytvoříme si úplně nový svět, tady nahoru vytvořit nový slot a svět si dáme cash. Mně se líbí ta voda tam, takže dám si tohle. Start, OK. Teďka čekáme, až se nám vytvoří svět. A jsem tady s hostem, který byl i v minulém videu, Mimoň. Čaulu. Takže aj stejně jako v minulém videu, tak v tomto videu bude taky jeho kanál v popisu videa. A moje jméno na Fortniteu. No, jeho jméno na Fortniteu vidíte na konci videa, nebo v minulém videu na konci. A kdo ještě neviděl minulé video, tak ať se na něj podívá. Jmenuje se Fortnite Rocket Racing konečně. Jakože konečně jsem zapl po 5 letech Fortnite. Tak hrajeme LEGO. Ale kde jsme? Zatancujeme. Co chceš? Já jsem měl úplně nikdo jiný. A bla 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 bla. Já jsem měl pandu. Tady denci si dáme. A co chceš? Já bla bla bla, nezajímá mě to, čau. Počkej, build, co si mám postavit? Nic zatím. Hej, co si mám postavit, hej. Bye. No, dobré, C. Co máš postavit? No nic, zase jdu najíst. Hledám maliny. Vezmu si tady granit jeden, další. A bude v popisu videa ještě jeden youtuber, kterého podle mě znáte. Jmenuje se Gamer, díky kterému jsem začal hrát Fortnite. Po 5 letech. A hlavně tady Mimoň, jak víte z minulého videa, tak hraju na jeho PlayStationu, tak právě on nevěděl, jak má dát Fortnite LEGO. Takže díky právě Gamerovi si on zahraje jak LEGO, tak Rocket Racing. No a potom máme ještě jednu hru, kterou jsme ještě dneska našli. A ta hra se jmenuje Murder Mystery. Jsem z toho normálně unavený. Teda dneska, v minulém videu. Jsem unavený dneska. Jakby v ten den, kdy vyšlo minulé video. Takže, hele, slepice. Tak pojď. Pojď sem, LEGO slepice. Dobrý den, slepice. Pojď sem. Slepice. Slepice. Pojď sem, ty slepice. Pojď sem, ty slepice. Tě praštím. Mě neutečeš. Uteče. Pojď sem. Jo. Já ti říkám, pojď sem. A lidi, na mém kanále bude brzo můj nový svět z tady toho tež. Protože jsem si říkal, že dlouho tam nevyšlo video. Tak dobré, konečně už tě mám. Před týdnem tam vyšlo nové. Na Vánoce tam vyšlo nové video. Na mém kanále, takže tak, to je. A co chce? Co chceš? Sakra! Aha, ona ho zabila. A nebo jsem ho zabil já? Nevím. Dobré. Ano. Dobré, čau. Dám tady build. Campfire, tak to dám. Já to dám tím kamenům, tam se mi to docela i líbilo.
to místo. Jo, a za 3 lajky na tohoto videu už udělám konečně normální video z Battle Royale. Kdo neví, co je Battle Royale, tak ať se podívá na MG Fitman a na Alkana a tak. Prostě na ty youtubery, co hrajou Fortnite. Doda. No a Doda taky. Prostě tam můžu hrát solo, duo. Trio. No, trio, quattro. Prostě můžu tam prostě hrát s hodně lidma. Ze 3, ze 4 a já teď ležím pod kamerou. Tak. Protože... Co ty, babičku? Mě nebaví. Umři. Tak pojď. Tady máš. Tak se ukáž. Na mě nemáš, to? Kráva. Kráva. Pojď sem, krávičko. Pojď sem, ty krávo. Stoj, ty krávo. Tě kašlu. Já si mám sbírat maliny. Maliny. Bude ze mě vegetarián. Co? Já nevydržím ani jeden den bez masa. No, tady si teďka dám maso. A jak vypadá ty maliny? To jsou asi, nevím, fialové kostky. Tak už jsem plně najezenej. Já musím tomu campfire, protože jak vidím moje staty v levo nahoře, tak mi začíná být trochu zima. Tak. Půjdu do ohně, ať už mi je teplo. Doufám, že nezhořím. Doufám, že se mi neskroutí noha, protože moje nohy jsou z plastu, když jsou Lego. Postavička. No nic, tady dám build. Ale toho se už můžu postavit. Uděláme tak. Op. Ne, rotate, tady, tak, postavit, na to potřebuju 3 dřeva a 2 granity. 3 dřeva už máš. Ne, kolik dřeva potřebuju? Potřebuju 5 dřeva a 2 granity a na tohle potřebuju jenom 5 dřeva, takže teďka mám u sebe 3, takže si nazbírám ještě 7 dřeva a 2 granity si vezmu. A můžu si udělat obojí. Jsem unavenej. Tak spí. Nebudu ve videu spát. To ti přeruším celé video a chrápu. Jaj, tak nechrápej. Ale já jsem nechtěl tohle. Okej. Okay. Jaký leaves? Nevím, co to je. Kde je ještě dřevo? Jo, a já vím, co to je. Tak, to veze. Ještě to sněm. Kde ještě? Hledám 3 dřeva. To jakože vážně, tady nikdo nemá 3 dřeva. A tady je dřevo, ale jenom jedno. Kde je další dřevo? Hej, dřevo, tady, kde seš? Mně se neschováš, hej, tady je, dobré. Jak 9? Jo, já jsem 3, ne 2, no. Nemůžu počítat. Nemůžu. Tady je ještě jedno dřevo. A už mi začíná být zima, takže jdu zpátky ke svému krovu. Čekaj. Dobré. Běžíme. Kde to máš? Já mám kameny tady. Díky tím kamenům to poznám. Dobré, jdem. Tak a už mi začíná být teplo. Hej, jak to, že to nemůžu otevřít? Ne, mám rozbitý ovladač. Ne, já musím posadit třešek. Ach jo. Ještě 3 dřeva. Jako vážně. Jako vážně? Já jsem chtěl si udělat nástroje. Ať potom můžu sehnat víc a víc dřeva. Ale to je docela hodně dřeva. Ještě jedno dřevo. Tak. Máš ovečku. Pojď sem. Tady to asi jde nějak pomalu.
Tak pojď. Tak mám tě. Ne, fuj. A jdeme. Že jsi říkal, že budeš vegetarián. Já a vegetarián? To neznám. Já jim jenom maso. Tak, teďka se sním. Tak, teďka nám tady build. Ano, tak, půjdu tady. Hej, u mě od těho postavím na hlavě. Rotate. Tak. Ach, ty jsi nedáš. Tak, a build. Jo, takže. Počkej, já můžu postavit víc? Můžu. Takže... Punch. Jo, tady. Start build. Tohle. Tak. Tak. Takhle. Tak. Tady zeď. Co to je? No, dobré. Tak. A teďka podlaha. Dobré, takže první máme. Teďka musím dělat tady. Tak, tak. Teďka tady tohle. Takhle. Hotovo. To všechno? Ne. Není, je tady. Tak, hotovo. Teďka už to je hotové. Mám na postel si to udělat? Nemám, potřebuji ještě 10 dřeva. Sakra, tak tam je zima. Tak já budu muset být asi tady. No nic, tady se asi s vámi loučím a pokud chcete další video, tak dejte asi takových 7 lajků pro další video z tohoto světa. Naschledanou.